Nacházíme se v Drastech u nádvoří, kde se v listopadu naplno rozběhla stavba našeho budoucího kláštera a veřejné kaple. Ten stavební ruch je dneska menší, protože je sobota, jinak bývají v akci dva bagry, dvě tatrovky, hutnící deska a několik pracovních skupin, každá na jiném místě. Taky se dokončuje archeologický průzkum na ploše, který je ze zákona povinný. Mimo jiné se našly keramické střepy, nejstarší asi z raného středověku. A jinak, co se týče stavby, tak se hloubí základy nových budov a současně probíhá renovace sýpky, která je kulturní památkou a bude tvořit takovou hlavní část budoucího kláštera. V přízemí sýpky se budou nacházet společné místnosti, jako například knihovna, jídelna a další. A v jejím prvním patře potom pokoje, takzvané cely pro jednotlivé sestry a jejich pracovny. Vpravo od sýpky potom už jsou vybetonované základy budoucí vnitřní komunitní kaple a na ní potom naváže křídlo s dalšími pokoji, celami pro sestry. Nás totiž může být maximálně 21 a celý klášter tak musíme koncipovat právě pro tenhle počet. Navíc potom s přilehlou zahradou to bude tvořit náš jediný životní prostor. Dále pak naváže takzvaná fortnová část, kde budou prostory pro setkávání s návštěvami a v jejím takovém polosuterénu se pak budou nacházet dílny na výrobu uměleckých předmětů, kterou se zabýváme. Tady v rohu už je vyhloubený prostor na budoucí kryptu a veřejnou kapli, která bude zasvěcena svaté Terezii z Avily. A na kapli potom naváže a tu kvadraturu vlastně uzavře hospodářské křídlo, kde bude například kuchyň, prádelna a další nutné zázemí. Vlivem pandemie covidu hodně narostly ceny stavebních materiálů, takže jsme nemohli podepsat smlouvu na celou stavbu, ale jenom na její část. Ale doufáme, že se nám podaří získat potřebné prostředky a budeme moci pokračovat. Každopádně bychom se roku 2023 rádi přestěhovali aspoň do části budov, abychom tak mohli uvolnit dům pro hosty a mohl začít sloužit příchozím. V současnosti v něm provizorně bydlí naše komunita.